To už je hodně, hodně chlupatá historie, ty byla stará. Já jsem začal asi relativně pozdě, až někdy v 10 letech na popud takového mýho dobrého kamaráda, který hrál v Tachově fotbal a tak asi z nějaký taky ty možná nudy nebo něčeho, nebo spíš takového, že jsem chtěl být s ním, takže jsem se s ním vypravil na trénink a vzhledem k tomu, že on v té době chytal, tak že jo, já bych byl vedle něj, takže jsem začal chytat s ním. No. To říkám, to mě bylo 10 let, takže relativně pozdě. No, dá se to tak říct, jako, ale mě to v té bráně nikdy moc nebavilo. Takže já jsem se snažil vlastně, já nevím, vždycky, když byly nějaký ty B mužstva, nebo pak, jak jsem přecházel do těch dorostů a chlapů, tady vždycky za nějaký ty Bčka jsem se snažil přemluvit trenéra, aby mě dali do útoku, což jakoby v té době nebyl problém, takže jsem vždycky v sobotu odchytal zápas, já nevím, za dorost, nebo potom za chlapy, za Ačko a v neděli jsem šel hrát zase za B chlapy do útoku. Ale ta brána se mě drží vlastně od těch počátků až asi do toho konce, už to vypadá. Tak já jsem poznal trenérů mraky, ale v Tachově jsem začínal trénovat pod Milanem Lucákem, který vlastně mě přivedl k chytání a říkám, pak by se mohl pokračovat mraky jméno, já nevím, Pavel Hobza, Zbyněk Varda, potom z těch známých, potom v Tachově i Franta Plas v Příbrami. Rád vzpomínám na pana Kotrbu, s ním byla sranda, Franta Kopáč, říkám, že jo, pak se mě přivedl Petr Kostelník a Palo Švantner, Hovťa, jako říkám, těch trenérů bylo mraky a vesměs mám na všechny trenéry, mám jakoby dobrý vzpomínky a i na ty, že jo, který třeba s kterýma jsem si nesedl, tak zase člověk si z toho veme, prostě nějaký se snaží říct nějaký to pozitivní, co tě potom posílí do nějakých těch dalších let kariéry, takže říkám, každý ten mi dal něco, ať v pozitivním nebo v negativním smyslu. Já to si určitě nepamatuju, ale začal jsem je kopat hodně brzo, jako už určitě už v dorostu v Tachově jsem kopal, to vím stoprocentně a od té doby se to pak nějak se mnou tahlo, že pokračovalo to, já jsem vlastně v Chlapech, v Tachově, na Vojně, v Táboře, nevím, pořád, tak nějak, ale jako říkám, kdy to přesně začalo, těžko říct, jako nevím. Tak já hrozně rád dávám góly, že jo, takže pocit jsem měl velice příjemný a bylo to hlavně zase bylo to po dlouhé době, protože penaltu jsem taky dlouho nekopal, nebo tu, kterou jsem ještě proměnil, takže už je tak nějaký pátek. Ale říkám, tady jako by nešlo ani o ten gol, že bylo to krásná neděle, kterou jsme si tady všichni užili a pro mě byla velká čest se té akce zúčastnit a zahrát si po boku takových legend, jako je Kuba Kohák a Honza Koller. Tak fanoušci mě nepřesvědčí a ono to vzešlo ode mě a prostě už jsem potřebuji se spíš soustředit na to, aby jsem chytal a ta druhá brána je už taková nějaká čím dál tím dál pro mě, takže není jistý, jestli by jsem potom třeba, kdybych náhodou neproměnil, jestli bych doběhl živej zpátky, takže teďko Pepa Jindříšek, předtím Kaufy je proměňují zatím bez problémů, takže přenechám to jim, ale zase na druhou stranu, jako když já nevím, třeba nebude zrovna Pepa na hřišti, kluci se k tomu mít nebudou, tak já jako nemám problém s tím jít tam jít a dát gól. A tak ona to byla, prvopočátek všeho byla taková srážka myšlenek, že já jsem chtěl hrát balón jakoby víc na prostředek, ale v poslední chvíli jsem to rozmyslel, že to dám do křídla a prostě trefil jsem frajera, že, který vyběhl proti mně a pak už jsem nebylo jasný, že ho prostě buď ho musím sfaulovat a nebo ho prostě nechat dát gól, takže jsem vybral taký to menší zlo, si myslím, že jsem věřil jsem tomu, že ten gól, i když ho dostaneme, takže jsme schopní prostě nějakou tu naší kvalitou, kterou teď máme, ten zápas otočit a jsem rád, že se to potvrdilo. Samozřejmě jsem si to pak od kluků vyžral, že ta naše mladá mafie pod vedením Neryho, tak se na mě hned vrhli po zápase, že musím to nějak odčinit, takže jsem byl nucen pod fyzickým tlakem, násilím, že musel jsem objednat na pondělí občerstvení a říkám, jako zrovna ještě Nery ten mi teď rád připomíná, že by mu vůbec nevadilo, že kdyby dostával takový gol každý zápas, aby se v pondělí nažral pořádně něčeho nezdravého. No, tak. Ale ne, jako říkám, byla to, já už jsem, když jsem běžel za tím frajerem, tak už jsem se pomalu smál, protože takovýhle gól já jsem snad nikdy nedostal, ale prostě patří to k tomu a já jsem nějak hlavu jsem si s tím nelámal. My jsme ten poločas nehráli vůbec dobře, takže ona si paradoxně trošku nakop ten gól a v kabině jsme si něco řekli a druhá půle pak už odpovídala si myslím k těm našim představám a zaslouženě jsme to otočili. Tak samozřejmě, že vnímám, tak já mám výborný vztah v úzovkách s tím Kotlem Spartianským,
který se baví se mnou vždycky na vysoký úrovni, inteligenční, která odpovídá, že jo, těm jim palicím rudým, ale říkám, jako mě to jakoby nějak mě to nesráží, samozřejmě vnímám, že ono je těžký je nevnímat, když je tam 10 nebo 12 tisíc lidí na Spartě, ale člověka to si myslím spíš pozbudí, nakopne, než aby byl nějaký nervózní nebo vyklepaný. A zase na druhou stranu, tak jako v současné době, když sem přijedou kluci v druhé lize, kteří v životě nehráli před, já nevím, 3-4 tisícema, vlezou si tady pod kotel, dvakrát se nadechnou, že jo, cítěj takovou tu klasickou kotelňáckou vůni, nebo jak bych to nazval, a pak to skandování, tak zase říkám, každý to nemusí úplně unést, takže já si myslím, že pro někoho to třeba úplně příjemný být nemusí. No. Můj běžný den je v sezóně takový dost asi všední, protože ráno, když jdem na trénink, já nevím, kolem 8, samozřejmě napřed musím vyvenčit polopsa, že ráno mám službu já vždycky, takže odjíždím na trénink a po tréninku se vracím domů a vzhledem k tomu, že teď čekáme rodinu, tak se snažím být co nejvíc pájou. Takže teď je to takový dost stejnobarevný, ale nevadí mi to, protože říkám, těšíme se na prcka, takže všechno v pohodě. Kvařit neumím vůbec nic. To na zaplať pámu zvládá excelentně pája, já pomalu ani nevím, kde máme kuchyň doma, abych se přiznal. Takže vaření a taky ty práce, nějaký, já nevím, praní, žehlení a tohleto, já prostě jsem zastáncem toho, že by se o tohleto měla starat žena, takže u nás to tak funguje, pája je excelentní v tomhle a já jsem absolutně neschopný tady v tom. Určitě ambice takový nemám, nemyslím si, že bych trénoval nějaký dospělý fotbal, maximálně si myslím, že bych se mohl občas podílet na nějakém tréninku malých brankařů třeba, což by mě bavilo, asi i naplňovalo, ale nemám asi ambice nějaký trenérský, že bych netáhne mě to jakoby na střídačku. Za 10 let se vidím vedle páji, kolem nás caparti a polopsy a bavíme se, usmíváme, jsme všichni zdraví a spokojení a v neděli vždycky tady. Branka je čím dál tím větší, si myslím, což mě zaráží, ale to je úplně přesně ne, já nevím, tak plus minus, já nevím, 7,5 na 2,5, no. Měl bych jednu otázku, ale tu bych nechtěl zatím prezentovat, myslím si, že ještě dost času, až Radek jednou skončí svoji bohatou kariéru, tak pak se ho na to zeptám. Tak nevím, možná kecám, možná se netrefím, ale my jsme se bavili o Realu Madrid nebo o Barceloně, že on projezdil hrozně stadionu, já se chci podívat na zápas Realu, ale právě říkal jsem, že to vypadá spíš až skončím s fotbalem, že se nám to kreje. Takže možná na to, jestli se tam vůbec vypravím, jako tam pojedu určitě, no, se podívat. Nebo když tam bude hrát Bohemka. To by bylo fajn. To bych nám všem přál.